Dron z Temu za 658 korun. Máte tam dron, máte tam kabel a ovladač. Co víc byste za ty prachy taky chtěli, že jo? Tak, ovladač. Skoro bych řekl, že tohle by mělo sloužit jako anténa. Jako kabel tam žádnej nevede, takže asi to pochybuju, že plast zesiloval signál. A zbytek ovladače je prostě takovejhle. Každopádně nás zajímá, jestli to vůbec lítá. Tak, dron je jednoduchý, plastový a určitě nekvalitní. Celý dron pohání tahle miniaturní baterie, která ho dokáže napájet zhruba 10 minut letu. To není zas tak dlouho. Ovladač napáje 3 tužkové baterky. Přes Wi-Fi se mi podařilo připojit k dronu a už teďka vidím kameru. Za ty prachy tam něco vidíte aspoň. Netuším, co s tím mám dělat. Nechtěl jsem si zničit tady věci, ale letělo to. Ano, to letí! Tak to jsem opravdu nečekal. Takže pokud tě zajímají ještě nějaký věci ohledně tohohle z toho drona, jako třeba záběr z kamery nebo jak to lítá venku, tak si počkej na další video. A co tě zajímá, hoď dolů do komentáře.